Novém Bydžově se sestěhovalo spousta romské komunity. Začaly tady vznikat problémy mezi romskou komunitou a majoritou. Díky vlastně tomu, že tady došlo kdysi v minulosti k přepadení, takže se tady rozjeli nepokoje a dokonce jsem byla přizvaná kdysi i dělnická strana. Ministerstvo práce a sociálních věcí České republiky uvádí dokumentární cyklus o projektech Evropského sociálního fondu Na cestě do práce. Čau kluci, jak se máte? Vypsal se výběrové řízení na asistenta prevence kriminality s tím, aby se snížila vlastně i ta kriminalita v Novém Bydžově, aby mezi tou majoritou a minoritou trošičku vznikly lepší vztahy, aby tam vznikl nějaký ten komunikační most. Tady jsme si museli získat důvěru ze strany jako města, nějakou důvěru získat mezi majoritou a mezi komunitou. Na začátku projektu, když jsme vybrali dva asistenty prevence kriminality, tak nastoupili dva a tuším tak zpětně, že po 14 dnech ten jeden neunesl tíhu vlastně toho, že se dostal v uvozovkách jako mezi dva mlýnské kameny, protože najednou měl spolupracovat s úřadem a zároveň měl chodit do romské komunity a něco nějaký zprávy přenášet vlastně na ten městský úřad, aby došlo k nějaký spolupráci. Začátky to byly takové, že prostě vy jste ve středu a z každé strany jste bité, jo? Bylo to o tom, že vlastně ta romská komunita na to nebyla vůbec zvyklá. Nicméně tato situace se velmi dobře stabilizovala během pár měsíců, dalo by se říct. Takže chodili dohlížet na děti, když chodí do škol, ze škol v určitých časech. Samozřejmě asistenti prevence jsou součástí složky, slouží pod městskou policií. Na komunitu to hodně jako, mělo to ten dopad, že prostě všechno k lepšímu. Když to řeknu, prostě, aby se na tom zamysleli, že prostě, když jsou nějaké povinnosti, že prostě ty povinnosti, že se je potřeba si je plnit, když mají problém, prostě, aby si někam došli a začali to řešit. Po skončení projektu odešli, protože si našli svoje zaměstnání, což je zase posunulo dál a tudíž jsme pak scháněli novější asistenty. Ty si myslím, že už měli trošičku lepší startovní pozici, protože už ve městě jsou občané na asistenta prevence zvyklí a nebojí se s ním komunikovat, ať už, jak jsem řekla, na těch přechodech pro chodce, kdy se i maminky Ahoj. Zastavují s nima, a nebo ve školách, a nebo pokud je nějaký problém, se sami občané na ně obracejí. Dobrý den, paní. Dobrý den. Já vás vidím, pane Grunza. Dobrý den, paní. Dobrý den. A jestli něco nepotřebujete, no, děti? No víte co, jdete mi akorát do rány. Prostě potřebujeme, budeme mít fotbalový turnaj. Ano. Potřebuji, abyste mi zašli do domácností. Já bych to připravila, stavili byste se, dejme tomu, dneska odpoledne. Připravím vám papíry k podpisu, jestli ano, samozřejmě. Uděláme. Tak to bude fajn. Tyhle ty asistenti prevence kriminality, kteří byli vybráni, byli řad nezaměstnaných Romů, takže v podstatě tuto činnost vykonávali na hlavní pracovní poměr, měli normální pracovní smlouvu po dobu trvání projektu. Tak pomáhat lidem jsem vždycky nějak chtěl, že něčem takovým, no. A už prostě to mám asi vrozený, no. Tak se mi naskytla tahle práce, že jo, tak jsem to zkusil využít jako tak. Ty děti prostě, že jdou, jdete přes ulici nebo něco, oni vás vidějí, pozdravějí vás, slušně všechno, že prostě už prostě jinak ty děti se chovají. No přispělo to určitě, prostě se ty lidi začali jinak chovat tady v Bydžově. Dneska budeš v tom skateparku, budete ve skateparku dneska. Tento program trval 36 měsíců a samozřejmě díky tomu, že se nám to osvědčilo, ty asistenti prevence kriminality, tak město se snaží získávat dál další finance z Evropského sociálního fondu. I teď, když něco potřebují, zastavějí nás na ulici, zeptají se, jestli to může být tak, jako i dneska jedna z romské komunity. Stál jsem na náměstí, čekal jsem, šel jsem po chůzkou, že mě zastavila, dostala nějaký dopis, nerozuměla tomu, tak jsem jí to vysvětlil, kam má jít s tím. A v čem vidím velký posun, opravdu takový to snížení toho prahu, kdy oni přijdou a nemají obavu přijít opravdu na nás se obrátit,
ať už přes toho asistenta prevence kriminality, nebo přímo za námi, a my už to pak zase zprostředkujeme třeba i přes něj. A vlastně snížila se, už nejsou anonymní. My o všech v podstatě všichni o sobě víme. Byli bychom rádi, kdyby ten projekt pokračoval dál, a byli bychom vděční za to. Tyto projekty mají smysl a vyplatí se, i když je zatím hodně, hodně mravenčí práce a hodně píle z obou stran a snažení, takže se to vyplatí. A samozřejmě to jde dopředu po malinkých krůčcích. Tak dobrý, kluci, tak se mějte, ahoj. Ale čau. Čau, čau. No, když budu mít čas a nebudu mít nějakou jinou práci, tak se stavím, že jo. Hlavně dávejte pozor na sebe, no, ať se vám nic nestojí. Čau, ahoj. Čau.